Nazdar, drenákaši, a vítejte u dalšího dílu ze Subnautiky Below Zero, módované série. Čau, čau. No a dneska, vážím přátelé, jak jste asi pochopili z předchozího dílu, se vydáme hledat diamanty. Je to poslední a hlavní věc, co nám teďko chybí. A psali jste mi, kde je najít, a já se pokusím vaše rady dneska využít a navštívit ty místa, které jste mi doporučovali. Respektive asi rovnou zamířím k tomu nejbližšímu, což jsou Deep Twisty Bridges. Takže uvidíme se tam a já se pokusím je najít a pak až se s váma uvidět. Ale pokud se stane cestou něco zajímavého, tak se uvidíme. Tak jo, jsme tady a tahleta oblast se jmenuje Twisty Bridges, myslím si tedy, aspoň myslím, nikdy jsem ty biomy takhle podle jména úplně nenacházel a ani jim tak neříkal. Každopádně si myslím, že když se dostaneme o něco málo hlouběji, tak právě tímhle s tím směrem jsou právě ty Deep Twisty Bridges. Vozítko necháme někde tady, aby se mu nic nestalo, no a pojďme se vypravit tam dolů. Budeme doufat, že tam nějaký ty diamanty najdeme. Takže, pojďme tam nakouknout. My jsme tady už tak jako trošičku byli, ale nikdy jsme to tady neprozkoumali nějak extrémně hodně. Tak, no a mimochodem, je tady jeden takovej hezký nemilý bouďák, který nám pobyt v téhle z té oblasti bude trošičku znepříjemňovat, takže na to si budeme muset dávat pozor. Tak, jo a tyhle ty kytky. Přesně, na to bych zapomněl. A tady máme, vážní přátelé, konečně to, co jsme potřebovali, to, po čem jsme toužili, diamanty. Jsou tady na zemi, volně k sebrání. Jak jednoduché, jak prosté, ale nic není tak jednoduché, jak se zdá, protože tenhle ten bouďák by nás v okamžiku a mile rád zblajznul. No, nějaká kytka nádechová tady? Nerad bych tady totiž úplně zahynul. 33 vteřin kyslíku. Takhle, minimálně nějaký diamanty máme, ale ještě nerad bych... Jo, tamhle. Já nerad bych tady zemřel. Tak, rád bych to tady minimálně ještě trošku prozkoumal. Tak pojďme. Tady máme úložný modul pro sítrak. Výborně, vytvořen nový plánek, takže konečně už to máme oskenované. A já se pokusím tady najít ještě nějakou kytičku. Každopádně tamhle je chobotňák. To není ale to nejhorší, co se tady pohybuje v tomhle tom světě, v téhle té oblasti. Tady koukám, máme kytku, takže to je velice dobře. Ale nejenom, že to je dobře, ale je to docela nezbytné. Ne. Ojojoj, ne, pryč. A tohle, ano. Ano, dobře, vážím přátelé. Asi, mám taky pocit, že trošičku nás tady nechtějí. Trošičku. No, kytička, ano, nádechová. Dobrý, v klidu. Jako nesežral nás, no. Ubránili jsme se. Výrobní modul, hele, nice. Ten už máme, očividně, tak nabereme nějaké titánium. A jdeme pokračovat tady v našem sbírání diamantů. Velmi pěkné. Velmi pěkné. Tak, tady máme další. A myslím si, že naše chamtivost už by měla znát svých mezí. A už bychom se měli vrátit. Ale co je tohle? OK, tam se ještě vypravíme. Nicméně pojďme už se teda raději opravdu vynořit. Tak, a kde pak máme... co to je, co to? Ne, nežar mě. Pošklivý kytky tady. Všechno se mě tady snaží sežrat. No prostě bych tady neměl dělat nic takhle hambatej. Bez ponorky. No, bez ponorky boss. A zabije nás. No, boss, no. Tak, tamhle máme sítrak. Výborně. No, pro jistotu se ještě nadechnu. Ale dobře, tahle ta výprava byla docela nervy drásející. Nás taky trošku potrásali, ale myslím si, a nechtěl bych jako křičet předčasně, ale myslím si, že už jsme to zvládli. Takže s úlovkem, který jsme tam získali, tak my se teď vrátíme domů. A čeká nás mnoho věcí. Za A, modifikační stanice. Za B, bronzuit. No a jinak jste mi ještě psali, že někde v téhle té oblasti se dá taky najít vylepšení na kyslíkovou lahev. Já si nejsem jistý, jestli jsem ho už nenašel a myslím si, že ano, ale ten problém je takový, že já jsem doteďka nemohl udělat tu modifikační stanici, kde bych tu větší kyslíkovou lahev udělal. Nebo si to aspoň myslím, že to takhle funguje. Samozřejmě. Pojďme se přesunout zpátky domů a já se na s vámi uvidím. Tak jo, už z dálky vidíme tady naše kytičky, zahrádky a tak dále. No a
konečně jsme doma. Pojďme tady někde zaparkovat a rozmyslíme se, kde si tu modifikační stanici uděláme. Já bych je možná udělal přímo v téhle té místnosti, na kterou teď právě ukazuju. Ale nevím, jak to bude se surovinama. Máme na to suroviny? Já doufám, že snad ano. Tak, jak jsme na tom s ptím mimochodem, když už jsme tady, pojďme si tady vyzvednout tyhle ty lahvinky. A i tu svou leci nám tady produkuje další voda. Tak. Ten zvuk, to zní, když si natáčíte vodu do šťávy. Ježišmarja. Hezké. Nicméně máme teda těch diamantů poměrně docela dost, což je super. A bude se nám to mega hodit. Takže, jako první věc, pojďme udělat tu modifikační stanici. Vnitřní vybavení, modifikační stanice. Modifikační stanice. Takto. Počítačový čip, titan, diamant, olovo. Počítačový čip. Tybrdě, a já si teď vůbec nejsem jistý, jestli jsem si něco na to připravoval nebo ne, tak bych nerad to tady úplně vyvejstoval. Ale víte co, já si na to připravím suroviny, hned jsem tady, ať s tím zase tolik nezdržu. Tak jo, pojďme si ten počítačový čip udělat a myslím si, že bychom už měli mít všechno, respektive to si snadno ověříme. Ano, i olovo jsem si vzal. A já to nakonec možná asi postavím tady takhle vedle toho. To se může kdykoliv přesunout. A aspoň to bude mít tady takhle ve středobodu základny a nebude muset chodit někam tam to kraftit. Každopádně, konečně modifikační stanice a pojď nám ukázat, co pro nás máš za vylepšení našeho života. Termonůž. Rozhodně. Beru na první dobrou, protože péct ryby při krájení je docela šikovná věc. Potom máme dobíjecí ploutve, na to budeme potřebovat polyanilin a elektrikářskou sadu, to se taky bude hodit. Vylepšení ponoru sítraku vzor 2 určitě budeme potřebovat. A pak máme vylepšení ponoru sítraku vzor 3 a vylepšení ponoru prónu vzor 2. No ale nevidím tady vylepšení té kyslíkové lahve nebo bomby. Velká kyslíková lahev, já si myslím, že velkou už máme. Standardní. Oho, já tady celou dobu hraju Subnautiku ze standardní kyslíkovou lahví. Není divu, že jsem měl takový problémy. Aha, dobře. Tak dvakrát sklo, čtyři titány a stříbrná ruda. Tak jo, a pojďme ji vytvořit. Tak, ani jsem se teďko nekoukal, kolik kyslíku jsme měli doteďka, ale vy to asi budete vědět. Rovnou se nám tam aplikovala 90 sekund vzduchu. Velice fajn. No takže to je minimálně velká paráda. My bychom teď měli zapracovat na tom vylepšení ponoru toho prónu. Minimálně alespoň na tu dvojku. Budeme potřebovat dva rubíny, tvrzené sklo a vylepšení ponoru sítraku vzor 1. Já si nejsem jistý, jestli tamto vylepšení ponoru máme nebo ne. To už si popravdě totiž nepamatuju. Pojďme se podívat tady vylepšení. A nemáme tady nic, aha. Jejej. No a jak se získá vylepšení ponoru prónu? A jednoduše tady vylepšení sítraku, máme tady nekompletní plány na vylepšení zrychlení a nekompletní plány na vylepšení tažné síly. A to, co nás ale zajímá, je tohleto. Ocelopastový ingot a tvrzené sklo dvakrát. Já si tady udělám nějaký to sklo, respektive zatím normální a pak z něj uděláme to tvrzený. Já nevím, kolik na to přesně lítí a budeme potřebovat, ale je to minimálně lepší než sbírat. Cože na to bude potřebovat diamanty? Aha. Ježíš Maria, já žiju v domnění, že na to potřebujeme lithium. To budeme potřebovat tady na to, na ocelopastový ingot. Já si tady někde určitě schoval tohleto, takže to si vezmeme. No a cože jsme na to potřebovali? Olovo a diamanty. Ježíš Maria. Dobře, tak pojďme vzít nějaký olova, diamanty naštěstí máme u sebe. Tak a pojďme teda takto. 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 A potom ještě jednou. Doufám, že na to budu mít suroviny. Tak, super, máme. OK, tak jo, dobře. A pojďme vylepšení ponoru sítraku. Což by nám mělo z těch 150 metrů, který tam máme teďko, pojďme to otestovat, nás dostat, jo, a vůbec? Kdybyste se mě zeptali na kolik, tak nevím. Takže bych vám kecel, takže teď tam máme 150. Když tam vložíme tohleto, tak to bude 300 metrů. Hele, Bobane, nejseš drzej? Mám teďko termonůž, že bych ti jako fiknul. Co ty na to? Ha? Ha? Už nejseš tak tvrdej, viď? Ha? Chuliganče, jedno, volšový, táhni do hlubin. 300 metrů je super, ale
My zkusíme, jestli se nám dneska povede ještě to vylepšit, aby jsme, když už, tak s ním pohnuli ještě trochu více. Možná bych se měl trošičku vyléčit po tom, co se nám dneska děje za nepříjemnosti, tak bych nerad, aby nás něco vyloženě sežralo. Tak, no a co teda budeme potřebovat na to vylepšení Seatracku vzor 2? Dva rubíny, tvrzené sklo, syntetická vlákna. OK, takže to znamená zase tady vzít nějaké olovo, které teda mám tady. Budeme na to potřebovat diamanty a budeme na to potřebovat kvorce, který mám určitě tady někde vepředu. Takže já se jdu asi primárně zase připravit nějaký ty suroviny a hned jsem tady. OK, ale tady narážíme na jeden problém, a to ten, že budeme potřebovat kousek spirálovky znešené. To já si popravdě vůbec neuvědomuji, že bychom tady zatím potkali, takže pro nás to bohužel znamená, že no, minimálně na vzor dvojku se teďko ještě nedostaneme. Já si tady tyhle ty věci možná ne sem, ale třeba sem takhle uložím. No a hned jak to půjde, tak to uděláme. Jediný, co nám chybí, je opravdu ten vzorek té spirálovky vznešený a tu budeme muset najít. Můžete mi samozřejmě napsat do komentářů, kde ji najdu. No a když už jsme teda tady a neuděláme si ponor, tak bychom mohli udělat jinou věc, kterou jsem taky sliboval, že si uděláme a kterou jsem taky už chviličku odkládal. Není to pron, k tomu se dostaneme asi v příští nebo jedné z příštích epizod, ale mohli bychom udělat dlouho očekávaný a dlouho potřebovaný moonpool. Dva titanové ingoty, mazivo a olovo. Takže pojďme udělat všechno tohleto. Já nevím, jestli tady budeme mít bobule nebo vyložený mazivo. Máme ho tady. Výborně. A cože tam na to bylo potřeba? Dva titanové ingoty a dvě olova. Tak to by neměl být ani zdaleka problém, si myslím. Tak, máme tady spousta titány, takže pojďme si to tady všechno vzít a myslím si, že tohle je až zbytečně moc, protože pokud si to dobře pamatuju, tak se to tady dělá ze 3 a teda ne ze 3, z 5. Tak, pojďme udělat nějaké titanové ingoty. Dneska to je taková kraftící epizoda, snad vám to nevadí, ale je to progres, který nám dlouho chyběl. A já už jsem na těch streamech vždycky říkal, jo, ale napřed musíme udělat tohle a jo, ale napřed musíme to udělat tohle. No a prostě a jednoduše. Konečně už je to tady. Tak, dobře, uděláme si tenhle ten moonpool a uděláme ho někde tady dole. Samozřejmě pod vodou by bylo asi úplně vhodné a ideální. Tak, takto? Takto? Co je za problém? Proč to nejde? Že to překáží ten lektín? Ježišimaria, to jsem to ještě snižoval, tohleto. Nehezké. Nemilé, ledaže? Proč? A já musím asi rozebrat tohleto. Možná. Tak, pojďme teda sem a teď se nám to napojí. Ano, teď se nám to napojí. Dobře, tak už jsem si trošku oddýchal. Tak, krásné, nádherné, ten poklop tady samozřejmě vrátíme a on jde dát takhle ze strany. Což je možná i o něco maličko hezčí. No ale hlavně je to pro nás znamená jednu důležitou věc. No a to je, že můžeme zapárkovat. Tak, je tady ale jedna další novinka, kterou já jsem ještě neviděl, ale je vanilová. A to je docela dost co říct. Totiž tady do vanily, a nevím kdy to bylo, ale někdy mezi tím, co jsem naposledy natáčel s Subnautiku Below Zero a tuhle sérii, tak tady přibyl další dok. A to je tenhle ten. Dok Seatracku. Stojí to titanový ingot, vylepšenou elektrikářskou sadu a 4 skla. A je to dokovací stanice pro Seatrack a jakékoliv připojené moduly, vysoké nároky na energii a vybavenost. No, vysoké nároky na energii je docela problém, protože my tady zatím nemáme zdroj nějaký extrémní energie, všechno taháme jedním solárním panelem, kde jako většinou stačí, ale obávám se, že tady na to by mohli být trošku nedostatečný. Nicméně já si jdu zkusit připravit suroviny, jestli na to máme a hned jsem tady. Tak jo, suroviny jsem na to sehnal a pojďme to teda zkusit tady někam přidat. Já vůbec nevím, jak to vypadá, jak to funguje a co to dělá, takže pojďme to zkusit někam nějak takhle napojit, že to je obrovský. Okej. Připojí se to někam nebo ne? No to tak jako nevypadá. Co když to zkusím dát jenom tak do prostoru a uvidíme.
Tady to má přípojku. Aha. OK. To znamená... Dobře. Já to rozeberu. A zkusíme to dát někam... Jestli to tak půjde, ale otázka zní, jestli... To nemusí být trošku hloubš. Takhle to je. Ano. A tady se nám to... Tady se nám to napojí. Výborně, dobrý, tak uf. Už jsem se bál, že ty letniny budou trošku problém. Nechtělo se mi snižovat tady úroveň všech těchhle těch věcí. Ale teď by teoreticky mělo stačit vplout dovnitř. Jejda. Poškození v důsledku nízké pevnosti? Ne! A jejda. Bortí se nám základna, přátelé. No tak to je ale hezké. No videa už tady máme. Po topu. No dobře. Na vystužení je potřeba... Výstuž. Lithium a titánium. Tak pojďme urychleně. Urychleně lithium a titánium nějaké sehnat. Problém je, že já jsem z většiny titánia teďko udělal ty titanové ingoty. Ale to zvládneme. Opravátor máme. Jašošmarja, už je to pod vodou. Dobře, tak minimálně možná tady by to šlo dát. Tak. To mělo stačit, je to minus 4,75 a teď to bude. Nyní 2,3. Jo. No, takže pojďme tady přidat raději ještě nějaký, ale teď už by to mělo být v plusu. Tak, 9,3. Tady máme tohleto, tak já to přidám ještě takhle souměrně na tuto stranu a chybí nám 3 titány. Nevadí, aspoň tady máme takové provizorní okno. No a teď bychom asi možná měli jít opravit naši bejsku, milý bejsku. OK. Už se mi dlouho nestalo tohleto. Vlastně v minulé sérii s normální semnotiky, tak tam jsme s tím neměli problém, protože tam naše bejska byla nad vodou a tím pádem se neřešil žádný tenhle ten problém. I když jsme tam měli jakkoliv velikou bejsku, tak pokud to máte nad vodou, tak tam samozřejmě ten tlak není problém. Tak, máme opraveno? Nebo ještě ne? Volný dok. A tady máme puklinu. Nevím, jestli nám to popraskalo třeba i nahoře nad letnínem. A, vypadá to, že ne. Tak jo, hezké. Pojďme se napít. Možná takhle rovnou dvakrát. Nutriční tyčinku teďko nebudeme, to si skočíme pro jídlo nahoru. Ale, pojďme se podívat, jak tohle to funguje. Volný dok. Opustí základnu. Tady jsou klasický přetlakový dveře. No a jsme venku. A jsme venku. Můžeme vyplout. Takže, pojďme teďko společně zkusit... se C-trackem zapárkovat. Nevím teda úplně, jak tohle bude fungovat a jsem na to poměrně docela dost zvědavý. A žádný moduly vlastně ještě nemáme. Mimochodem, ono to předtím fungovalo tak, že my jsme ten... Ježišmarja, to vypadá, jako kdyby tady nebylo sklo žádný. Je tady sklo? Jo. My jsme ten modul postavili a pak jsme s ním museli ručně připlout k tomuhle a připojit ho a pak už to tam bylo. Třeba to teď bude fungovat tak, že možná budeme moct i v zaparkovaném stavu, tady v tomhle tom doku, moci rovnou stavět anebo připojovat ty moduly. Takže pojďme tam vplout. Ano, že se trošičku bál. Energie je obnovená, všechny primární systémy provozu. Ona je teď vlastně noc, že? Tyjo, to je dobrý, ale... Aha, tady z toho můžeme takhle vystoupit. To je dobrý, to se mi líbí. A tudy bychom mohli opustit základnu. Hezké, moc hezké. A tady jsou ty... Jo, jasně. Aha, takhle to funguje. No ale tohle se mi líbí. To je velice fajn. Víte co, já tady... energii opravdu nemáme. takhle to vypadá. To je hezký, to se mi líbí. A možná, že ono to odpojí ty moduly. Nechá je to tady ve frontě. A budeme moci vystoupit tudy. To potom vyzkoušíme, na tohle jsem hodně, ale hodně zvědavý. Dobře, každopádně zajímavá věc. No a měli bychom ale teďko začít trošičku myslet na nějaký zdroje energie. Takže, co tady máme jako zdroj energie? Bioreaktor, jaderný reaktor. Uranium jsem podle mě ještě nenašel, ale bioreaktor by samozřejmě mohla být možnost. Taky bychom mohli přidat ještě nějaký solární panel, cokoliv z toho. Ale myslím si, že... No,
Já možná uděláme ten bioreaktor, ať ho alespoň trochu využijeme. Nebo je tady možná ještě další věc, a to je tepelné čerpadlo, na kterýž to bychom museli sehnat magnetit. Ale kdybychom tady měli poblíž nějaké zdroje tepla, přemýšlím, ale asi nebudu. Nemůžeme třeba vyrábět energii z velryb? asi ne, dobře. No tak jo, tak víte co? Já získám energii jednoduše. Budu se vyspat na Fredovu postel a budu spát až do rána, kde vyjde slunce a hleďme, naše energie byla obnovena. Krásně, nádherné. Ano, problém vyřešen tím, že jsme mu utekli. A co samozřejmě není řešení a mohli jsme na nějakém streamu na té energii trošičku zapracovat. Nicméně, tady už to ode mě bude pro dnešek všechno, za to natáčím docela dost dlouho a nechci, aby tenhle díl byl zase hodinovej, respektive není, ale chápeme se. No a tak se s váma pro dnešek loučím. Mějte se krásně, deska progres docela značný, můžeme se potopit mnohem hlouběji, takže nás čeká další průzkum a další dobrodružství do budoucna. Mějte se krásně, já se s vámi uvidím u nějakého dalšího dílu nebo na streamu. Dáme si voříšek. A zatím čau.